Takže čus lidi, dneska vás vítám u dalšího videjka a je to, jak naše kočka Běla bude proti téhle myšce. Ještě trošku dejchá. Mám Bělo, tak pojď. Nežiju. Vypadá, že lekla. Ale vidíte, ještě se trošku pohla. Nechaj! Co pak Běli chytla s myšku? Štěhejme nohama. Se už asi nepohne. Kde je Miška? Šla si, jo? Kde je Miška? Ukazuješ mě? Jo. Mám si prohlídnout. Už na co ptáš? Kam pak? Bojíš se, že ti seberu? To asi už náš. Tam koukáš? Proč neukazuješ zadek? Viděli jste ten záběr? Vidíte tady tu myš? A tohle chytila. Tak, dneska bude pro všechno. Myš? Kaput? Kaputo? Česnu to, už se ani nehejbe. Už se ani nepáče. A tohle je naše lovkyně. Pozdrav do videa. No, pozdrav. Běli. Jo, čau. Tohle chytila naše kočka. Tak pro dnešek to lidi bude všechno. Ukončíme video jako tady u tohle. A tam vidíte ji ještě. Trošku dovidět to. No, tak pro dnešní video bude konec. Tak uvidíme se příště. Čus!